Tak pome, roztoč se ty videa, hoši, my to chceme vidět. Nejdebilnější začátek videa, co mě napadne, splněno. My jsme taky udělali nejdebilnější začátek, je to tak? Splněno. Vrec je docela utíná. Ten kýbl tomu dodává řádnej svek, hoši. Prosím vás, vemte si žvíkačku, táhne vám skotlář sem. No, nebo tohle z toho, no. Oh. Tak jsme se poradili, hoši. Doufám, že jste si jistý. Já jsem si jistý. OK. Takže prvního, kterýho jsme vybrali, je Marley, který nám ukazoval, jak neudělat maturitu, což bylo super. Zasmáli jsme se, dobře zahraný a byly tam různý vtípky, které nás pobavily. Takže Marley, těšíme se. Byl tam plakát, ze kterého tady cítil ten potenciál.